Ahoj impulzáci, zuřivý reportér přináší další extrémní zážitek. Jsme nad Orlickou přehradou na Žďákovském mostě, z kterého se zhoupnu na Kínově houpačce. Tak se podívejte dolů, kam poletím. První dobrá zpráva na začátek pro mě je, že jako první skáče takzvaný jumpmaster, to je člověk, který to lano navazoval, jo. A to já jsem naštěstí nedělal, tak to je pro mě docela taková potěšující informace, no. Tak jste to viděli, přátelé, skočil jsem ze Žďákovského mostu, letěl jsem asi 50 metrů volným pádem, což je neuvěřitelný extrém. V každém případě to byla Kínova houpačka a tenhle ten zážitek, kdo bude chtít zkusit, stačí pouze kliknout na stránky zurivec.impuls.cz. Pro Rádio Impuls, zuřivý reportér Aleš Růžička.